Dovolte mi, aby som medzi nami srdečne privítal autorku Vilmu Kadlečkovú. Dobrý deň. Dobrý den. Ktorá nám predstaví svoju jedinečnú ságu Mycelium, za ktorú tento rok získala prestížne ocenenie Magnesia Litera, vôbec prvú cenu v žánri fantastiky. A diskusiu s ňou bude moderovať Veronika Sebechlebská. Dobrý deň. Dobrý deň. Milovnička vedeckej fantastiky a literatúry a zároveň knihkupkyňa z Bratislavského Artfora. Ďakujeme, že prijala túto úlohu. Dámy, ešte raz vďaka. Nech sa vám príjemne diskutuje, príjemný zážitok. Takže ja pre tých, ktorí Mycelium nepoznajú, len tak v skratke poviem, že ide o 8-dielnú ságu, ktorá sa odohráva v 26. storočí. Nájdete v nej okrem samozrejme ľudí niekoľko mimozemských rás, pár, nazvime to, obrovských hmyzích bytostí a huby. Žánrovo by som ju zaradila niekde medzi sci-fi a fantasy, ale nájdete tam prvky politického thrilleru, psychologickej drámy a ako sa teda v doslove píše aj červenej knižnice. A celá tá sága má 4000 strán, autorka ju písala, myslím, ak to správne chápem, 20 rokov, vychádzala tak 10 rokov, ale napriek celej tejto monumentálnosti ja to vnímam, ten celý príbeh, ako pomerne komorný príbeh o vzťahoch, o láske, priateľstve a viere. A teda ja začnem od začiatku. Najdôležitejšie veci sa odohrávajú skryto. To sú prvé slova vlastne celého toho príbehu a vlastne už to slovo mycelium, podhubie, ako keby napovedá, že o aké skryto ide v podstate. A ja keď som tú knihu začala čítať, pre mňa tá metafora znamenala, že skryté veci sú tie ako keby machinácie politické okolo nás, alebo intrigy a lži, ktoré vytvára možno, že naše okolie. Ale čím hlbšie som ako keby prenikala do príbehu, začala som vnímať, že tie skryté veci sa nevytvárajú okolo nás, ale v nás a že tie treba ako keby hľadať, aspoň ja som to tak čítala. Nachádzala som tam veľa takých jungianských tam napríklad. A chcem sa opýtať teda, či aj vy ste vnímali možno, že či je pre vás, je tam tento prechod? Či ste ho vnímali, či ste ho tam písali vedome a či to bylo plánované? Jo, děkuju. Já ještě než začnu teda odpovídat, tak bych ráda poděkovala za pozvání. Jsem do Žiliny, je to krásné město, jsem ráda, že jsem se sem mohla podívat. No a taky jsem vděčná, že tady vlastně na ten literární festival pomalu takhle proniká fantastika. Jo, o to se všichni snažíme trošku ji dostat do mainstreamu, tak doufám, že třeba to takhle nějakým způsobem zase napomůže. No ale k té otázce, co se té tématiky týče, ono se to víceméně jako hodně vyvíjelo. Jo? Máte pravdu s tou metaforou, ten název byl v podstatě tak zvolen, protože přesně tadyhle ty skryté věci a machinace a tak dále se tam objevují a v závěru té ságy se to ještě jakoby rozvine naplno a projeví naplno, ale ona je tam celá řada motivů, protože právě jako proto, že jsem to psala těch 20 let, tak a že je to takhle rozsáhlá věc, tak tam v podstatě není možný si vystačit s jedním nápadem, ale postupně tam pronikaly různé další věci a v podstatě je to reakce samozřejmě na svět kolem nás. Ono se to tak jako bere fantastika často jako únikový žánr, jo, že to je něco, co si vysníme a kam utíkáme vlastně od těch všedních starostí a tak dále a od našeho světa a od různých katastrofických věcí a tak dále, ale ono je to jako naopak, ta sci-fi a i fantasy může sloužit jako metafora trošku, anebo vlastně je to takový prostředek, jak tu realitu zase nahlídnout trochu jinak, ale jakoby obloukem se to zase vrací k ní, protože v podstatě to jediný, o čem můžeme psát, je lidská zkušenost, že? Takže to tam v pozadí vždycky bude. No. Takže, no. A teda ten záver ste mali od začiatku premyslený, alebo to tak sa vyvíjalo? No do určité míry, protože já píšu takovým jakoby mozaikovitým způsobem.
Beru to tak, že existuje jakoby noční a denní psaní, jo? Tomu říkám. Jo? V podstatě člověk v záchvatu inspirace občas něco napíše jen tak a já jsem si zvykla, že je vlastně dobrý tomu vyjít vstříc, takže někdy mě napadne třeba útržek dialogu nebo nějaká scéna a napíšu to úplně bez nějakého úvodu, bez začátku, v půlce věty, v půlce scény to začne a já si to napíšu a potom je to denní psaní, to racionální, kdy si to jakoby rozplánuju a tadyhle ty kousky nějakým způsobem spojuju logickými nějakými oslými můstky a dopisuju tam vlastně ty přechody, aby to dávalo smysl a teprve začnu třeba přemýšlet, jak mohlo k tomu dialogu dojít a tak dále. Takže já jsem spoustu scén z toho Mycelia měla vlastně napsanou předtím, než jsem při tom systematickém denním psaní jakoby k tomu došla. A to i včetně úplně závěrečné scény, ta byla napsaná v podstatě ještě předtím, než to začalo vycházet. Začalo to vycházet v roce 2013, poslední díl vyšel teď akorát vlastně v podstatě po 10 letech vydávání. No a ta scéna jakoby s tím rozepsaným souborem se neustále sunula dál a dál a dál. Přibývaly věci před ní a ta finální scéna byla hotová. Ale je pravda, že to, jakým způsobem se k tomu závěru dospělo, to jako v podstatě vykrystalizovalo až během toho psaní, protože při tom psaní vlastně jakoby je to takový taneček mezi tou racionalitou a mezi inspirací, takže vždycky kousek tak. Jako to mycelium se vám to tak rozrastalo vnútorne. Ono si to bují. Vy tam v tej sérii, alebo teda v tých knihách máte mnoho takých klasických, fantastických konceptov, ako psychotronika, telepatia, rôzne také tie nadprirodzené schopnosti. Ale čo mňa najviac bavilo a čo ja som si tak zahrnula do takej vlastnej osobnej filozofie životnej, boli prsty chaosu. To je vlastne taká téza, že aj v tom najlepšie prepracovanom pláne si človek musí nechať osudu takú skulinku, kde môže nechať mu proste tú šancu sa prejaviť. A to som sa chcela opýtať, lebo vy ste tú scénu finálnu mali napísanú, ale nechávali ste tam priestor pre tie prsty osudu, že sa to skončí inak? Takhle se mě to vlastně nikdy nenapadlo si to popsat, ale v podstatě to tak je, no. Ten koncept těch prstů chaosu je strašně vlastně starý. Jo? To se objevilo takhle. Já píšu v podstatě od malička. První kniha nebo první román mi vyšel, když mi bylo 19, takže jsou to takový juvenílie, to už se k tomu dneska moc nehlásím, ale je pravda, že vlastně tadyhle ty věci už tam byly, protože jsem si vlastně už tehdy vytvořila nějaký jakoby svůj vesmír, z kterého ty příběhy vycházejí do dneška. Vydrželo mi to, jak je vidět na celý život. No a ty prsty chaosu už tam tehdy byly. A v Myceliu je ještě taková jedna metafora s kuličkama, jo? Že když se losuje z osudí, tak člověk by jako měl tendenci tam hodit jako všechny kuličky bílý, aby si nikdy nevytáhl tu černou, ale opatrný člověk, podle teda Fomalhavanů, což jsou ty mimozemšťani, kteří prsty chaosu vymysleli, opatrný člověk si tam naopak jednu černou nebo několik černých hodí, protože kdyby potom přišel nějaký něco, co otočí všechny ty barvy naopak, a všechny bílí se změní v černý a všechny v černý v bílý, tak to je v podstatě ta jediná naděje, že tam ještě zůstalo něco, jo, pro co ještě dává naději, že jedna bílá kulička tam přece jenom bude. A čo by byla taká čierna kulička v tom vašem písaní? Myslíte jako při tom psaní knih, nebo nejaký, jako v tom příběhu? Možno nejaký čierny kôň, alebo niečo proste, čo by vás prekvapilo, že táto postava by to proste celé vám zrútila naopak. No tak třeba zrovna v té sáze tam je taková postava Fiona, která tam vznikla víceméně náhodně a potom nakonec se ukázalo, že je to jedna z nejdůležitějších. Tak možná to takhle mohlo zafungovat. Poviem pre tých, čo nepoznajú, tak Fiona je vlastne taká fanatická, ona verí vo duchovní turistka. Áno, presne, vy to viete najlepšie popísať. Ktorá najprv je zastankyňou teda tej hlavnej Akutlixovej cirkvi, potom začne byť fanatická proti Akutlixovej cirkvi a takýmito prerodmi. Ona tam príde viackrát a možno, že na toto by som sa opýtala, lebo tá línia ako keby alegórie na kritiku náboženského fundamentalizmu je tam asi taká najjasnejšie identifikovateľná pre všetkých. A jak som Mycelium kedysi čítala, tak pre mňa
práve ako keby tie cirkevné hierarchie a cirkev ako taká bola to, čo som vnímala, ako že tak toto je zhnité v štáte dánskom aj pre nás. A možno aj preto, že ja pochádzam zo Slovenska a tu je to predsa len iné ako v Česku, takže ja som si to zažila teda určitým spôsobom na vlastnej koži. Ale keď som si to začala čítať teraz, zrazu pre mňa Fiona nabrala úplne iný rozmer, pretože zrazu som ako keby mala pocit, že presne to, čo ona zosobňuje, ako keby tú potrebu neustále v niečo veriť a neochotu ako keby kriticky myslieť, ako keby ona sa pre mňa dostala, že toto je zhnité v štáte dánskom. Vnímali ste vy možno tento prechod, ako vy ste predsa len Češka a tam je to s náboženstvom iné, ako sa za tých 10 rokov zmenil váš postoj možno k náboženstvu, alebo ako ho vnímate a teda či to prešlo nejakým prechodom? No ani bych neřekla, jako, že by se to změnilo takhle. Já bych s tímhle souhlasím rozhodně, že v Čechách je to jinak. Ono se říká, že Česko je nejateističtější země v Evropě, kdo ví, jestli ne celosvětově. Ale takže asi možná to máme jinak, nebo v podstatě v tom románu za těch 6 století je to tak, že země je v podstatě hodně ateistická a právě tam dojde k tomu kontaktu s hodně teokratickou civilizací a v podstatě ty jejich koncepty se srážejí s tím ateismem a to tam je jakoby zdrojem mnoha konfliktů. Ale pro mě spíš to bylo tak, že tím prvním popudem byla vlastně taková jakoby kritický postoj k tomu, protože já jsem to začala psát v podstatě po 11. září roku 2001. To byl jakoby ten první impuls, tehdy vlastně ten teroristický útok, ale postupně se to vyvinulo a v tom románu je to vlastně vidět, že sice jakoby je tam ten střet jakoby těch institucí nebo institucionalizovaného náboženství, ale zároveň je tam ta komorní rovina. A ten hlavní hrdina v podstatě na začátku jakoby má k tomu náboženství mimozemským odpor, ale vlastně na nějaký jako vnitřní úrovni ho neustále velice přitahuje a je to mnohem spíš než nějaká kritika církve, je to o takový jakoby vnitřní mystický cestě. On vlastně taky v podstatě pořád hledá a neustále se tak jakoby zmítá mezi tím, že jakoby má odpor k těm autoritám a k těm institucím, ale zároveň vnitřně nějakého toho Boha jakoby vnímá a táhne ho to k tomu, jo? Takže táhne ho to k němu, takže vlastně je v neustálém takovém vnitřním konfliktu, který takže to je, myslím, mnohem jakoby důležitější jako složka toho. No. A počas toho 20-ročného písania reflektovali ste aj teda nejaké iné udalosti, alebo toto bolo takéto hlavné a potom už ste zostali jako keby v tom světě ponorená? Tam se promítala spousta jako dalších věcí. Já jsem to dopisovala za covidu, takže i to tam trošičku tak jako prodifundovalo, ale naopak jsem se snažila, aby to nebylo navázané vlastně na ty události nějak hodně konkrétně, protože tím, že jsou aktuální, tak zase nejsou nadčasový. Já už to teď třeba vidím, teď jsem vlastně slyšela začátek, tam vedle v sále je beseda s Petrem Koupským, který je popularizátorem vědy a já jsem v době pandemie hodně sledovala jeho články, co psal o covidu a když o tom teďko mluvil, tak jsem si najednou připomněla, že je to teprve 2 roky, ale už jsme od toho jakoby duševně hrozně moc vzdálený. Takže člověk vlastně při tom psaní beletrie, nebo pokud chce, aby to nějakým způsobem zůstalo platný třeba trošku díl než 2 roky nebo tak by se měl naopak tadyhle toho vyvarovat. Ono to tam stejně prosákne, že jo? Protože, jak jsem říkala hned na začátku, vlastně je to taková přetavená životní zkušenost, nebo člověku se tam stejně dostane to, co prožívá v realitě. To jako není, že by to bylo vymyšlený, jsou to jenom jakoby prostředky, ty vymyšlené části, ty jakoby fantastický motivy. Ale právě by se měl teda bránit tomu, aby to tam bylo moc prvoplánové, takže doufám, že to tam moc není. No. Ale podľa mňa, tým, že história sa podľa mňa neustále opakuje, keď tu bude niekto čítať o 100 rokov, tak si bude hovoriť, že práve možno, že tie budú, aké veci ona už videla pred 100 rokmi, ako to správne. Teda tak doufám, že se to nenaplní, protože ono vlastně potom jako hodně tematicky ty poslední díly sklouznou jakoby k manipulacím a jako v podstatě je to trošku taky inspirovaný vlivem jakoby propagandy nebo
různých takových jaksi hybridní války, by se dalo říct, jo? Takže tam vlastně probíhá takový jakoby psychotronický ovlivňování na úrovni celé civilizace a to je v podstatě to, co dělají Trollí farmy, jo? Takže ono to je tím inspirovaný a je to naše současnost, nevím, nakolik to zastará, ale myslím, že tadyhle ty jako síly tady byly vždycky, jenom to nabývá jinou podobu podle toho, jaký prostředky zrovna mají ty lidi k dispozici. Takže naštěstí jsou vymyšlený, takže to může zůstat nadčasový. A teda, keď ste pri tom vymýšľaní, Esáni majú také príslovie, že fantázia je nepriateľom statočnosti. Je to niečo, čo vyviera z vašej životnej skúsenosti? To je moje životní zkušenost. No, já mám tu fantazii trošku moc přebujelou. A někdy si tak hovoríte, že no, ale že když cokoliv hrozí, tak já jsem takový vlastně ustrašený tvor. Musím s tím hodně bojovat, protože si dokážu do nejmenších detailů představit ty strašné následky různých věcí. Jo, takže a když to vidím příliš barvitě, tak naopak pak člověk potřebuje mnohem víc jako odvahy, aby udělal nejobyčejnější věc. No, ale, S písaním fantastiky sa často spája taký pojem, že world building, alebo teda budovanie svetov. Váš svet je teda nesmierne prepracovaný. Pracovali ste teda na ňom aj dlho, ale teda čo na budovaní svetov nemáte rada? No já to nemám ráda vůbec, jo, v podstatě, protože takhle, když se natáčí film, tak v podstatě filmaři si rozkreslí záběry a postaví kulisy jenom v podstatě ten roh místnosti, třeba kde se odehrává ta scéna a vědí přesně, kde ta zeď končí, kolik se vejde do záběru a ten zbytek tam není. A já si myslím, že k tomu budování světa je potřeba přistupovat podobně a vlastně ty reálie si vymýšlím podle toho, jak je potřebuju do příběhu, protože samozřejmě jsou tady, obzvlášť ve fantastice, veliký propracovaný světy, můžu zmínit Tolkiena, samozřejmě profláknutýho, ale já si myslím, že ten příběh je primární a že v podstatě ty reálie by měly být podřízený příběhu. Jo. To, co autor beletrie by měl dodat, je nějaký drama, nějaký vývoj postav, nějaká, když to řeknu tak vznešeně, pravda o životě. Jo. Takový různý střípky, postřehy, každodenní situace, aby ten čtenář si řekl, jo, tahle postava, to znám, to je moje kolegyňka v práci, je přesně taková, no, neřeknu co, jako tahle postava, třeba tohle, jo, střípek života. No a vymýšlet si jakoby konstrukce, nebo vím, že to spousta autorů dělá, že se tím baví, jo, má slovníček, má mapu samozřejmě a takovýhle různý věci k tomu svýmu světu, ale pro mě je to spíš jakoby přebujelá. Je to takový úhybný manévr, ten autor by měl sedět a psát příběh. Tadyhle to je taková prokrastinace, si myslím trošku. Takže není to propracovaný až tak. Nie je to prepracované, takže to ste len tak, ono to tak vznikalo len tak mimochodom, hej? Vždycky jsem si vymýšlela jenom vlastně to, co bylo potřeba a vlastně jsem hodně přizpůsobovala ty reálie příběhu. Ale už na tej strane 3000 už prostě ten svet existoval. Brzdilo vás to, alebo obmedzovalo vás to, ten váš vlastní svet? No, vím, že by mě to omazovalo, ale právě proto, že jako se snažím nedomyslet si to předem, nechat si tam v podstatě nějaký svoje pro sebe překvapení, aby mě to bavilo psát, jo, a takový právě ty zadní vrátka, možná nějaký ten prst chaosu, aby v době, kdy jakoby píšu a potřebuju tam něco trošku změnit, tak aby ještě tam ten prostor byl. A čím jste se tak prekvapili najviac? Co mě tam vlastně nejvíc překvapilo? Mě spíš překvapily některé postavy, spíš než reálie. No, kludně, povedzte postavy. Třeba ta Pinky Tina, to je postava, na kterou hodně lidí nadávalo, ta je teda hodně podle mě. Osoba taková strašně plachá, která se bojí telefonovat a bojí se cokoliv, no tak to jsem celá já. Jo. Ale na konci v podstatě našla nějaký zdroje jakoby vnitřní síly, nebo to, co jako s ní ten život udělal, vlastně způsobilo, že najednou se hodně jakoby vzchopila a najednou věděla, kdo je, kam jde, proč jde. Jo, takže tam mě vlastně mile překvapila. Ale toto sa inak v tom budem teda opäť sa odvolám na ten doslov knihy, tam sa píše celkom o tých ženských postavách, že oni vlastne ako keby pôsobia dosť tak stereotypizovanie možno, ale že vlastne ako keby na konci z toho výjdu ako víťazky.
Tiež to tak vnímáte? To je pravda, no, že nakonec celé to mycelium totiž hodně táhnou spíš ty mužské postavy. Jo? Ta dvojice mužských postav, vlastně Ašát a Lukas se jmenujou, a jejich neustálý konflikt je taková hybná síla, která celý ten příběh táhne a prolíná se tím, a to bylo vymyšleno jako nejdřív ze všeho. Ty ženské postavy se na to v podstatě navázaly až jako dodatečně, ale pak se ukáže, že vlastně ty muži si to tam teda nějakým způsobem vyřídějí a nakonec ta ženská teda přijde a trošku ten svět ještě změní a poupraví a nakonec ona je ta síla, která jako ve finále to nějakým způsobem ještě pohne tím jako nějakým trochu jiným směrem. Ale zaujímavé, že to teda podľa mňa čítajú rovnako ženy aj muži, že ako keby muži niektorí ako fakt frflú na tie ženy a niektoré ženy možno frflú na tých mužov, ale nie je to také, že by to bolo ženské sci-fi alebo naopak mužské sci-fi. Jako je to škatulkovanie, ale stále to teda, ale zaujímavé, je to hodně jako různorodý. Co takhle se setkávám, tak opravdu je to tak půl na půl, jo? Není to, že by to četli třeba jenom ženský a naopak možná spíš muži, no, ku podivu, i když je to ženské psaní. Vlastně tam nemáte ani také ty bitky, tomu jste se těž vyhýbali? No mě ty bitvy jako a souboje mě to moc nebaví, jako trošku jich tam je, jo, ale já se teda přiznám, že v knihách to většinou přeskakuje. Když jsou tam nějaký popisy soubojů a bitev, protože mě vlastně nezajímá, to už je takový, mě zajímá, proč k tomu konfliktu došlo, zajímají mě jeho důsledky, ale ten vlastní průběh je pro mě dost jako nezajímavý, nebo ta nejméně zajímavá část, takže vím, že třeba, nebo říká se tomu česká škola akční fantastiky a je to v podstatě celý subžánr v rámci fantastiky, který je hodně zaměřený právě jenom na ty bitvy. Nikdy jsem vás nepodozřívala, že jste kulhanek. Ne. Máme společný, jenom je to jedno první písmeno. Ne, ale to jsem v podstatě, já jsem to zkoušela číst, jo, ale tam vlastně ten hrdina většinou jde z jedné bitvy do druhé a já vždycky nalistuju na konec té bitvy, abych se podívala, jak to dopadlo a k čemu to vedlo a co si o tom ten člověk myslí. On si nic nemyslí a jde zase bojovat dál, tak já zase přeskočím a takhle přeskákám celou knihu během 4 hodiny a vlastně nemá pro mě moc jako cenu. Takže já píšu to, co mě jakoby baví, což jsou ty věci kolem. A Lukas, teda hlavný hrdina, v jednom momente cestuje niekam na nejakú inú planetu a tak poznamená, že si za sebou berie astronomický vestník, lebo to je také štýlové čítanie, akože do rakety alebo v čom cestuje. Čo by pre vás bolo také teda štýlové čítanie do vesmíru? No já jsem to řešila zrovna před 2 dny, protože jsem se jela vlakem, tak jsem přemýšlela, co si sebou vzít. Vzala jsem si sbírku povídek Harlana Ellisona, abych si jako osvěžila, nebo to je takový klasik žánru. A je to teda už trošku jakoby retro, ty povídky. Působily na mě dojmem jako stará Amerika, jo? Dýchla na mě z toho taková nostalgie. Ale to asi není teda odpověď, co si vzít na pustý ostrov jako jediný ke čtení. Ale... Nie, ja si myslím, že to nebolo akože na pustý ostrov. Ako keď on cestoval, tak to bolo také niečo, že sa tak usadíte teda v tom prostriedku a vyzeráte štýlovo. Ale podľa mňa Harlan Ellison sa na to hodí. Já neumím vypadat stylově. To jsem se nikdy nepokoušela, takže jako co... aby ten obal na knize a její název, abych vypadala jako intelektuálka, to já stejně nebudu. Já jsem taková holka z vesnice. Trošku. Nemůžu to předstírat. Vy asi, myslím, že vy spravujete stránku Církev Akotlixová Facebookovou a vy tam... No moc tam není teď v příspěvku, není moc. Ale vy tam dávate také, že aj zaujímavosti o hubách. A ja teda mám rada tú tému a napríklad len nedávno som tak niečo čítala a zistila som, že my sme vlastne z tretiny huby, lebo tretina našej DNA je vlastne taká istá, ako majú huby, alebo zdieľame s nimi. Čo je pre vás, okrem teda samozrejme toho prerastajúceho skrytosti v podhubí, čo je pre vás taký najzaujímavejší aspekt húb, alebo čo vás tak na nich najviac
priťahuje alebo prekvapuje? Všeobecná využitelnost, jo, protože vlastně ty mimozemšťani měli takzvaný myceliální technologie, jo, čili vlastně využívali ty houby ke všemu možnému, jako stavební materiály, jako drogy, stavěli z nich kosmické lodě, vlastně budovali z nich různé sítě. Ona tím, že je tam ta psychotronika, tak vlastně jakoby clony proti psychotronice byly právě z mycelia. A tím, že jsem to dala do té knihy, tak vlastně by lidi začali posílat. Já mám neustále vlastně jako nějaký messenger nebo mail, neustále mi někdo posílá, aby dělala z tohle, co zase se stalo s houbama a tak dále. Takže už mám celou sbírku a vím, že existují různé firmy, které třeba opravdu dělají třeba nábytek z hub nebo stavební materiály z hub a různě je využívají a dokonce i textilní vlákna z hub. Je to opravdu úžasně univerzální materiál. Mohl by nahradit polystyren jako takovou tu výstelku v krabicích třeba, jo, a je to vlastně kompostovatelný. Houby jsou geniální věc. A oni z toho dnes napríklad aj bundičky robia, alebo oblečenie, alebo hej, alebo že na Marse som počula, že... A taky rakev. Z toho... OK, to zní velmi cool. No, člověk si může objednat, jako ke mně se scházejí ty věci, jo, takže vím všechno možný a můžete si objednat rakev, který je zárodek toho mycelia, který člověka jakoby stráví. No, úžasný. Úžasné. To chcete. Ja som zachytila v niektorom z vašich rozhovorov, že huby infikovali váš príbeh na jednej z prednášok, keď ste začali študovať záhradnú architektúru, ale vy ste predtým študovali vedecké informácie, knihovníctvo na Filozofickej fakulte. Infikoval váš príbeh aj toto štúdium? Je tam niečo z toho? No, co se týče toho knihovnictví, to byla škola, kam jsem šla v podstatě v 18 po maturitě a já jsem vždycky toužila psát a bavily mě knížky, takže jsem si tadyhle to vybrala, abych jakoby měla blíž k těm knížkám a v podstatě až postupně jsem zjistila, že je to v podstatě pravý opak psaní knih. Jo? To znamená, knihovnictví znamená je uspořádávat a rovnat, rozhodně ne je psát. takže v podstatě to se s tím trošičku míjí, nebo bylo to hrozně, jako bylo to zajímavé, bylo to fajn, vlastně jsem to tam ukončila, to studium, a ta zahradní architektura, to bylo až o 10 let později, to jsem si tak jako už našla obor, který by mě jako hodně lákal a 2 roky jsem tam chodila, potom vlastně se narodilo 3. dítě a už nějak jsem to jako nedodělala teda, ale jako zdroj inspirace je to úžasný a v podstatě, kdybych jako dneska věděla, co vím, tak si myslím, že pro autora je mnohem užitečnější studovat cokoliv jiného, co nemá nic společného s knihama, protože jako třeba zrovna ta zahradní architektura, to pro mě bylo takový veliký vytržení jakoby z mý bubliny, protože já do té doby žila mezi samejma lidma, který mají něco společného s knížkama. Jo? Ať už knihovníci, nebo tím, že jsem se dostala mezi lidi kolem sci-fi, tak oni zároveň třeba byli různí redaktoři nebo autoři a překladatelé a tak dále, takže vlastně jsem se neustále pohybovala mezi lidma kolem toho jakoby knižního biznisu, ale potom jsem přišla na tu zahradní architekturu a zjistila jsem, že ty lidi jsou chytrý, skvělí a vůbec nečtou, jo? Ale jako knížky vůbec nejsou důležitý a najednou jsem to celý jakoby nahlídla zvenčí a to bylo strašně zajímavý. No a navíc to byla jako dobrá inspirace, protože to jako co jste zmiňovala, já jsem to už v nějakém rozhovoru říkala, že vlastně se mi jakoby ten jeden z hlavních nápadů na to mycelium jsem dostala právě tam na té škole, protože vlastně ty houby můžou infikovat rostliny, prorůstají tam jako jejich vodivými pletivy, tak jsem si představila, co se stane, když prorostou člověkem, že jo, a to tam v podstatě ty mimozemšťani provozujou jakoby lidský oběti, kde jako člověka stráví houba, aby tam bylo trošku dramatu, tak tam není strom, ale člověk, no. Ale jako právě ten jiný obor, úplně nesouvisející s knihama, mnohem může člověka jakoby víc inspirovat a může tam nacházet nějaký nápady, takže kdo chce psát knihy, tak bych mu určitě, jo, a třeba je mu 18 a rozhoduje se, kam v 19 půjde, tak bych mnohem spíš doporučovala cokoliv jiného, než přímo psaní, protože se uzavře v té bublině. A keď teda hovoríte aj o ľuďoch, ktorí napríklad nečítajú, tam ma napadla, tam bola taká postava,
On bol mediátor, to je to, čo je vlastne ekvivalent našich žurnalistov alebo novinárov. A on v jednom momente hovorí o tom, že on verí vo formatívnu silu informácií, ako keby, že to je niečo, čo dokáže meniť náš svet. Veríte v to aj vy, alebo ešte to tak rozšírim, veríte vo formatívnu silu príbehov? Určitě jo, protože asi to, nebo takhle, sedí tu lidi, kteří přišli na literární festival, tak si myslím, že asi tady nebudu osamocená, když řeknu, že v to věřím, protože kdyby v to nevěřili a kdyby tam tu sílu necítili, tak by se neobtěžovali přijít. Jo? A rozhodně jo, prostě správná knížka ve správnou chvíli může jako ledacos. A ktorá bola taká pre vás taká knížka, že si pamätáte, že toto bola správna knížka v správnej chvíli? No byly to různý jakoby sci-fi, já budu jmenovat Planoucí lesy Venuše, je to taková už hodně retro knížka, já jsem ji znovu otevřela, když vlastně děti byly malí a zjistila jsem, že už jako hodně zastarala, ale je to takový vlastně taková cesta hrdiny, hodně archetypální. Myslím si, že tou formativní knížkou se ale může stát naprosto cokoliv, jo? Jakýkoliv příběh, kde vlastně slabý hrdina najednou najde nějakou svoji cestu, může takhle posloužit a myslím, že je to hodně generační věc, že jako ty knížky, že jo, máme tu celou potterovskou generaci, jo, Harry Potter, že pro ně byl formativní knihou, asi může spousta lidí jakoby říct. A pro další generaci to bude zase něco jiného, jo, ale myslím si, že ani nejde o tak jako o konkrétní dílo, ale prostě o tu schodu, jo, to, že najednou v tu chvíli... Keď ste spomenuli aj Harryho Pottera, že možno teraz tu vyrastá taká proste úplne iná generácia ľudí, ktorí sú podľa mňa viac otvorení fantastike. A tam by som sa chcela vlastne vrátiť k tomu, čo sme sa tu rozprávali chvíľku pred začiatkom a vlastne aj v úvode bolo spomenuté, že vy ste získali tento rok Magnéziu Literu za fantastiku. Teda gratulujem. A je to teda veľký úspech aj teda nielen pre vás, ale mám pocit, že pre fantastiku ako takú, že vôbec bola fantastika uznaná ako niečo, čo môže získať cenu na vlastne najprestížnejšiu cenu v štáte. Vy teda sa venujete fantastike, odkedy ste začali písať. Ako vnímate ten vývoj toho, ako je fantastika vnímaná v spoločnosti? A či by ste si želali možno, že ešte zlepšenie vnímania, alebo... No hodně pozitivně. Já si myslím, že tohle je jako takový... že je to strašně dobře a že je to takový přirozený vývoj, protože jak já na to nahlížím, tak v podstatě fantastický motivy jsou s lidstvem v podstatě od začátku písemnictví. Jo? Tehdy třeba to lidi nebrali tak, ale různý ty hrdinský příběhy, když vezmeme Odyseu, tak tam je jako fantastických bytostí, jak na se to, že jo? No a tak dále. Ale vlastně si myslím, že celý to 20. století a všechen ten realismus, že je to taková jenom jako takový slepý rameno a že teď se to vrací k tomu prapůvodnímu jako archetypálnímu vyprávění, jo, v různých superhrdinských příbězích a tak dále, no, ale v zásadě, co se týče těch žánrových knih, tak já si myslím, že to je taková jakoby hromádka rekvizit a člověk je může použít jakoby k různému účelu, jo, a tím, že jako ta fantastika byla vystrčená do takového jakoby gheta, tak ty lidi, kteří jakoby psali fantastiku, jak se tam hodně s těma rekvizitama hráli a vlastně je využívali hodně samoučelně. Jo, v podstatě bavilo je psát o těch věcech, protože to byly takový krásný nablejskaný hračky. Jo? Měli tam lodičky, měli tam různý magický prsteny, já nevím co, magický koule, prostě všechno možný. Ale to správné použití těch rekvizit je použít je tak právě, aby nějakým způsobem ilustrovali život a skutečnost a tak. Prostě použít k nějakému jakoby univerzálnímu příběhu. A když si vezmeme vlastně knihy, o který se vede největší spor mezi tou komunitou fantazáků a mezi mainstreamovou literaturou, budu jmenovat třeba Čapka, že jo. Je RUR sci-fi nebo není? Určitě. Samozřejmě, že je z pohledu fantazáků, protože tam jsou ty rekvizity a splňuje to jakoby kritéria žánru, ale prostě lidi, kteří neuznávají fantastiku a vlastně vidí, že tam spousta lidí si s těma rekvizitama samoučelně hraje, tak řekne ne, to je literatura, tam
prostě ty roboti slouží jako metafora, já nevím, Tak to je dělníků pointa a je to sci-fi. sociální kritika a tak dále. No. Ale to je právě, myslím, zásadní nepochopení, jo? Že vlastně ten žánr, to jsou opravdu jenom ty rekvizity a je na autorovi, jak je použije. A když je použije dobře, tak prostě vznikne lepší dílo. Jo? A čili to zbližování by mělo nastat jakoby z obou stran. Jo? Autoři fantastiky by měli si uvědomit, že nejsou na pískovišti a zkusit používat ty rekvizity jakoby střídmě a jako účelně, rozumně. No a zase ty lidi z toho mainstreamu by měli jako to vzít tak, že tohle je jeden z mnoha nástrojů, jakým se dá psát a že to je stejně rovnoprávný jako detektivky, jako všechny ostatní vlastně žánry. I ta takzvaná jakoby umělecká literatura je vlastně jenom subžánr, že jo? Nebo jo, to není tak, že by byla ta vážná literatura jediná a žánry jenom jako chyba. Že jo? Ono často sa stane, že tá vyššia literatúra, ak tam nejaký spisovateľ napíše niečo, čo je sci-fi, tak sa povie, že ale to nie je sci-fi, lebo toto má myšlienku. To je velká literatura, ano. No, to je přesně to, co říkal. No, že... Vaša, teda tá sága vychádzala 10 rokov a ľudia na to čakalo sa na to vždy dlho, vždy, keď to vyjde, kontaktovali vás, vždy sa vás na to pýtali, ale teda tí noví čitatelia, ktorí to už začnú čítať teraz, už majú ten luxus, že to môžu sieť celé na za víkend. Odporúčate to? Jako ponořit se do toho a přečíst to. No jo, asi jo. Lebo ja som rozmýšľala, že čo je väčší pôžitok, že odriekať si to a zažívať tie abstiaky a potom znovu, ako keby sa do toho ponoriť, ako napríklad vlastne tam tá hlavná postava prejde si niektorými týmito abstiakmi, že či je to vlastne lepšie a v konečnom dôsledku vzrušujúcejšie, ako prostě prečítať to naraz. No asi záleží jako na nátuře každýho. Já to můžu jako k tomu vlastně říct takovou metaforu, nebo ono je to podobné jako při tom psaní. Jo? Já spíš doporučuji jakoby dělat to naraz, protože já při psaní to mám taky podobně. Jo? Jsou autoři, kteří říkají napsat aspoň odstavec denně. Já to tak nemám, já prostě potřebuju v podstatě několik hodin a u toho tak rozsáhlý věci, jako bylo Mycelium, to trvalo třeba den, než jsem se do toho dostala. Čili vlastně já jsem se vždycky snažila si organizovat věci tak, že dělám nějakou jakoby práci a normální činnosti a tak. A na to psaní je vyhrazená doba a potom jako jsem v tom flow a píšu a pak jako domácnost třeba, na ty je to nejlíp vidět. Jo? Ta úplně spustne, jakmile doma je neuklizeno a koše s prádlem nevyžehlený, tak to znamená, že píšu, jo? Protože všechno musí stranou. Prašie vám tam někde huby. Ano, ty taky. No, všechno. Takže já jsem takový ten dávkový typ, jo? Čili já, kdybych to měla číst, tak si na to vezmu týden dovolený a prostě si jedu to od začátku do konce, ale vím, že je to luxus, že to je sci-fi, no. Jasné. Vy a zabíjanie postav. Ráda. Lebo tak zo začiatku som mala pocit, že to tam je také akože konzervatívnejšie a potom sa to tak akože rozjelo, ako sa hovorí. A pak už došli. Potom vám došli postavy, áno. A beriete to skôr ako teda taký akože dejotvorný nástroj, alebo teda to beriete to aj osobne? Že vám niektoré potom chýbajú, alebo... Jako musí se to podřídit tomu příběhu. Já v podstatě někdy člověk cítí, že ta postava, ještě bych to řekla jinak, ta postava někdy je strašně důležitý, třeba ten její konec, nebo vlastně je potřeba, aby zemřela kvůli nějakému dramatickému efektu, ale kromě toho je tam ještě to, že každá postava má určitou svou životnost, bych to tak cynicky prostě nazvala. Jo? Prostě ta postava má nějaký svůj jakoby cíl, nějaký svoje určení v tom příběhu. Jo? Vlastně tam plní nějakou dramatickou roli a ve chvíli, kdy dojde k tomu jakoby konfliktu, nebo tadyhle prostě tam nastává nějaký dějový oblouk, kdy se jakoby ten její cíl a to, o co se snaží, tak se to nějakým způsobem vyvíjí. Jo? Třeba se jí to nepovede, pak se jí to povede,
povede a pak k něčemu dojde a vlastně ten její dějový oblouk nebo to její drama, konkrétní, její osobní se uzavře. A v tu chvíli ta postava už vlastně jako pak tam není potřeba. Jo? Mně se tadyhle to stalo třeba s tou jednou ženskou postavou, jistou Kamélé. Ta vlastně je tam do 4. dílu jako hodně aktivní, ale potom se stane něco, čím se vlastně jakoby ten její příběh nějakým způsobem uzavře a já jsem ji potom jako na chvíli odložila k ledu, protože v tu chvíli jako hrát s ní dál už by nebylo pro ten příběh dobrý, jo? Protože tam ona vlastně dosáhla něčeho nebo vygradovalo to, jak nejvíc mohlo a v tu chvíli, a stalo se to z několika jako tam postavama, že vlastně dosáhli toho, prostě vyexpirovali, když to tak řeknu. Dosáhli toho, co měli, nebo nějakým způsobem toho třeba i nedosáhli, ale rozřešilo se to. A jako ve chvíli, kdy se to vyřeší, tak oni by museli buď jako převzít další cíl, anebo prostě zmizet ze scény. Takže jako takovýhle lidi, buď jako někam odklidím, nebo je zabiju, ale prostě nemá smysl je tam udržovat. Takže ano, já je vraždím, jako když se vytrhává plevel ze záhonku. No ale tu musím namietnúť, lebo tam bola jedna úžasná postava, majiteľka krámku a akože ja by som ju tam vydržala mať až do úplného konca, no. Vy ste sa jej v určitom momente zbavili, nechcem prezradzať, že kedy, ale tak oni tam ty postavy potom pomohli. To zase, ale tam to nebylo ani tak, že by vyexpirovala, tam ona opravdu, je to teda tragický a mně jí bylo hrozně líto, ale cítila jsem, že jako se to tam musí stát takhle, jo, protože kdyby se to nestalo, myslím, že by to bylo horší, jo. Prostě té knize by to ublížilo a vždycky má přednost jakoby ten příběh před tou postavou, ale třeba ta Fiona, co se týče té expirace takzvaný, jo, ona tím, že je ta duchovní turistka, jo, a ona tím, že jako střídá ty různý jakoby hnutí nebo víry, druhy víry, pro který se zrovna natchne, tak vlastně se to jakoby obnovuje a vydržela tam docela dlouho. No je to tak. Ale ještě co se týče té majitelky krámu, v podstatě tu její roli trošku pak tam převzala jedna loď. Tam jsou totiž inteligentní kosmické lodě a pak je tam jedna taková přidrzlá loď, takže tu jsem si užívala a třeba ji trošku nahradí. Loď jménem Obluda. Alebo teda aj Julia teda bola taká, že mi to tam trošku akože držala v takej tej cynickejšej rovine, čo som veľmi oceňovala, teda ja konkrétne. A teda keď sme pri tých postavách, dobre, vy ste skončili, príbeh Mycelia je proste uzavretý. Predpokladám, že sa k tomu konkrétnemu príbehu neplánujete už vracať, ale je možné, že bude nejaký spin-off, že niektorá postava sa niekde objaví, alebo sa dozvieme o nej niečo viac? No tak přímo ty konkrétní postavy vlastně ne, protože to mycelium v podstatě se uzavře, konec je opravdu konec. Jo? Ono je to takhle rozsáhlý, říká se sága tomu, protože něco, co má 8 dílů, nemůže nebýt sága, ale jako čistě podle definice to není sága, jo? Protože je tam v podstatě ta antická jednota postav, místa, času. Celý se to odehrává vlastně na jeden zátah, kdežto v sáze by měly být generace a mělo by to pokrývat mnohem delší časový období. Tadyhle to se stane od února do prosince. Jo? Tam uteče v podstatě teda těch 10 měsíců a to je všechno. Jo? No a pak se to nějakým způsobem uzavře. Čili to není sága v tom smyslu, nebo nekonečný seriál v tom smyslu, že by to byly třeba jednotlivé epizody, kde by třeba ten hlavní hrdina, tak jako Sherlock Holmes, jako měl případ, vyřešil a mohlo se jich nasekat jako nekonečně mnoho a pak ho ještě jednou oživit a tak dále. Ne, tady je to prostě ten dramatický oblouk nějakým způsobem dospěje ke konci, nějakým způsobem se to uzavře. Někdo může říkat, že málo, že jsem to jako, je tam prostě jistý prvek nejistoty, jak to přesně dopadlo, ale dopadlo to. Jo, prostě je k poznání, že je to konec a nedá se na to navázat. Dalo by se teoreticky, ale byl by to úplně jiný příběh jako o něčem úplně jiném, musel by tam být všechny ty jako motivy postav jiný a k tomu už se vracet teda nebudu nebo neplánuju. Člověk nikdy nemůže říkat nikdy, ale určitě to není na stole. Ale ty spin-offy, jak jste říkala, v podstatě tím, že jsem tu ságu dopsala, tak začaly přicházet nabídky na účast v různých třeba povídkových antologiích, takže já teď píšu různý drobnější věci. A stalo se mi, že mě vlastně oslovil jeden editor, že chce 100stránkovou novelku ze světa Mycelia. No tak já samozřejmě
samozřejmě jako nemůžu v tom pokračovat, nebo nechci o těch samých postavách, ale je tam spousta jakoby příležitostí, jak vymyslet nějaký příběh jako na jiném místě s úplně jinými osobami a tak a jenom v podstatě využít ten svět tak, jak byl založený, což je zase výhodný jak pro mě, tak pro čtenáře, protože tam nemusím jako nic vysvětlovat, ten svět je známý a jenom jako dodám ten příběh, řekněme. No, takže jsem začala psát něco, co se odehrávalo asi 80 let před dějem Mycelia, čili ty postavy tam nejsou tam ani jako jejich jako rodiče. No a napsala jsem toho 140 stránek a už mi bylo jasný, že vlastně ten limit asi 100 stránkovej nedodržím a pořád jsem to nebyla schopná dopsat, protože vlastně tím, jak to je, 100 stránek je mimochodem strašně nevýhodný formát, jo, protože už to není krátká povídka, která se dá vymyslet tak nějak jako u piva, že jo, a napsat rychle. Tady už člověk musí opravdu investovat do budování těch vztahů a postav a jejich pozadí a tak a vlastně je ten rozsah zároveň strašně krátkej, protože ve chvíli, kdy to vybuduje a ono si to začne žít vlastním životem, tak je mnohem lepší už teda to napsat pořádně a tadyhle ta novela měla problém v tom, že tam tím, že jsem právě hrozně potřeba šetřit ten prostor, tak je tam hrozně věcí, jakoby jen tak shrnuto v retrospektivě, jo, stalo se to a to a to a to je pro psaní taky strašně nevýhodný, protože člověk si pamatuje scény, jo, scény, kde opravdu se to děje vteřinu po vteřině a kde to prožívá s těma postavami. Když se jenom shrne, že se něco stalo, to není žádný psaní. Jo. No, čili jsem to jakoby pořád nevěděla, co s tím, tak jsem vytáhla jako jiný námět a napsala jsem jinou novelku, taky trošku přešvihla rozsah, ale ta je naopak z doby 20 let po Myceliu. A tadyhle ta starší věc mi zůstala a teď z toho teda píšu román a všechny ty naznačené retrospektivy rozepisuju do scén, takže bude vlastně jednak tadyhle ta novelka. Ta se jmenuje Lidské k lidskému a je to o tom, jak se pokoušejí znovu přivolat kosmické lodě, který jako na konci Mycelia se s nima, co si stalo, co nebudu prozrazovat, tak jako znovu vlastně přivolat, ale úplně jiný postavy jinde. Jo. A tadyhle teda to bude na Marsu a bude to román, má to pracovní název Krajkář. Je to o chlápkovi, který chodí v bílých krajkách po marťanské základně. No. No a asi z toho bude teda román nějaký. Tak to sa teda máme na čo tešiť, ja som rada. A asi by som dala možno priestor na divácké otázky, ak niekto má nejakú. No audiokniha je úplně velkolepá, teda to jsou herci z Davidského divadla v Praze a myslím, že hlavně teda ten Jaroslav Plesl, jak to pojal, to je jakoby úžasný a já jsem to, přiznám se, neslyšela celý, protože já mám takový hrozně vnitřní zábrany poslouchat vlastní veledílo, ale je to krásný, myslím, že si na tom fakt dali záležet a už to jde trošku jakoby mimo mě, jo. Já jsem vlastně u toho nebyla, nebo u té přípravy, takže je to jakoby trošku zrežírovaný jinak, střídají se tam hlasy a myslím, že to udělali prostě velkolepě. Ono to podľa mňa aj v rámci toho vydavateľstva, už neviem, ktoré to vydalo, ono to bolo One Hot Book se jmenuje. Áno, no. To je aj ich najnákladnejšia, najvýpravnejšia produkcia, takže to sa celkom oplatí počúvať, lebo si do toho naozaj investovali. No, myslím, že se zděsili, protože na začátku to mělo mít 5 dílů a nakonec je z toho 8 a jako je to opravdu opus magnum teda. Ale napríklad ja by som bez nich nevedela, ako čítať tie mená. Ako ste vlastne pristupovali k tvorbe tých mien? No, takhle ty jména, inspirace jsou prostě weby v maďarštině a obchodní dům IKEA. Takže jsou tam samý přehlásky. Ale ono to jako tak působí, nebo takhle. Jedná se o civilizaci Ésánu a jejich jazyk má být nejsložitější ve vesmíru. Takže prostě tam nemůžou být ty jména úplně jednoduchý, ale já jsem se snažila, aby jednak jich tam bylo co nejméně, takže ono vlastně v celých těch je asi 20 těch slov dohromady a nejsou tam zase tak často
město a ty postavy, které tam vystupují, tak většina z nich má nějakou zkrácenou verzi jména, čili to složitý jméno je tam třeba jedno a pak se jim říká nějakým jako nebo třeba tříslabičným, třeba ta Kamele, jo? Ona, její skutečný jméno je Kamele Mérny, ale prostě Kamele se jí říká většinu času, takže to už je takový snesitelný. A co se týče teda přípravy pro tu audioknihu, tak já jsem dělala Excelovou tabulku z výslovností, kde se to přepisovalo takhle jako po slabikách s pomlčkama, jak to má A vy jste věděli, jako se to vyslovuje? Či to jste jo, to jsem si zkusila vyslovit, aby to bylo vůbec jako snesitelný. No ale ještě s těma jménama to má zajímavý aspekt, že jak jsem říkala o té tvorbě světu, že jsem tomu moc péče nevěnovala, tak ono to potom vzniklo samovolně, protože se našla skupinka fanoušků, jako včetně jednoho lingvisty a ten jednak mi naprogramoval teda generátor esenských slov, takže to se dá na internetu najít. Generátor esejnu, kde vlastně vzal těch několik... lodný esejn, alebo obyčejný esejn? Myslím, že jako to generuje všechen možnej. No ale ještě k tomu vymysleli, ještě s jednou jako holkou studentkou taky vlastně nějaký jazykovědy nebo něčeho, vymysleli vlastně pravidla gramatiky. Takže ono mi to vzniklo, ten jazyk existuje a vlastně teď vychází jako celé mycelium vyšlo původně jako v brožovaném vydání a teď vychází taková trošku luxusnější, já tomu říkám britský muzeum, protože ty hřbety mají ten zlatý písmena, je to takový fakt monumentální. No, vychází druhý vydání a ve třetím díle jako dodatek je takzvaná mycelipédie, což je jakoby výkladový slovník a tadyhle ty lingvisti do toho hodně přispěli, protože všechny ty pojmy přeložili. Takže tam je neuvěřitelné množství esenských slov, ale já s nima vlastně nemám nic společného, ty tam prostě vznikly a zároveň, ale mě to hrozně těší, protože je to takový, jako že si to žije svým životem a jako, že vlastně těm fanouškům stálo za to do toho investovat čas a to mě hrozně těší. To je jako to nejmilejší, nějaký ceny nebo tak. To je drobnost, ale když se to lidem líbí a opravdu s tím žijou a chtějí jako tomu věnovat tohle, tak to je strašná radost. No. Ta radost o vašich očiach je fakt nezaplatiteľná teraz. A teda, neviem, ešte sú nejaké otázky? No, nepříjemný? Ne. Jako naopak mě, ty jejich uši, jako pleskající, ty mi přijdou vyloženě jako Rejnok Manta, jo? Taková ta ryba, vlastně strašně elegantní a navíc mají veliký nos. A to je tamhle podle mýho manžela, který sedí tamhle v zadní řadě, ten má opravdu esenský krásný nos. Takže to je jako nejmilejší moje součást fyziognomie. Když má něco velký nos, tak je to sympatický. Ja som si ich predstavovala úplne inak, ako napríklad sú nakreslení. Niekde vy ste mali takú masku, to ja som si ich predstavovala viac ako ľudí, ale tak... Já se snažila tam dávat co nejméně jako popisu, jo, protože i ty postavy třeba tam vlastně asi málo kdo si toho na těch jako 4000 stránkách všimne, ale tam vlastně nikde není popis těch hrdinů, schválně. Jo. Někde je tam zmínka jako opinky, že měla krátký vlasy a tak, ale že by tam bylo i popisovaný rysy, to tam nikde není a to je naprosto záměrně, protože je mnohem lepší, a když jste si to nějak představovala, tak tím líp prostě, protože si tam každý dosadí představu, která jako je mu příjemná, nebo vlastně ty postavy, měl by být popsaný hodně jejich charakter, aby je člověk poznal zevnitř, ale ty vnější rysy, to je podružný, že jo, tam si každý dosadí podle toho charakteru nějakou typovou osobu ze svého okolí, třeba ta Fiona, jako já ji úplně vidím přesně, ale myslím si, že asi každý známe nějakou podobnou jako ve svém okolí a dosadíme si tam tu svoji. Tak so želaním čo najmenej Fion v našich životoch by som teda ukončila túto diskusiu. Ja vám veľmi pekne ďakujem a teda držím palce s ďalšími knihami. Já moc děkuji za krásnou besedu. A děkuji. Jo, a děkuji vám, že jste přišli. Drake, no. Jo.
Tak nějak samo. Potřebovala jsem, aby byly nějakým způsobem děsivý, jo, a tohle se tak nějak jakoby samo v podstatě taková, v prvním díle je scéna z čajovny, jo, kde vlastně ten Lukas to té Pinkertýně vysvětluje a potom se tam jakoby s tím setkají a tak. A já jsem tu scénu začala psát, jako že tam bude něco děsivého a ještě jsem nevěděla, co přesně to bude. No a potom jako on to řekl, jak to je a najednou to tak bylo. No. Takže to vzniklo prostě samo. Vidím, že ještě spousta dotazů, tak jo. No mě právě jako dávkově, jak jsem říkala, že to píšu nejradši na jeden zátah, to právě bylo skvělý během toho covidu, protože všichni byli doma, já se jako starám o maminku, jo, takže já nemůžu moc z domova, teď jsou tam naše dospělí dcery, ale během toho covidu vlastně tím, že byli všichni doma, tak já jsem mohla odjet na chatu a tam se zavřít a nebejt covidu, tak já bych to možná vůbec nedopsala, protože jsem na to potřebovala fakt klid a to bylo nejkrásnějších 8 dní za poslední roky, kde jsem byla zavřená na chatě bez internetu, jenom prostě s troškou jídla nějakýho, proteinový pytlíky na dietu a psací teda počítač a spousta kafe a žádný internet, žádný lidi a tak se mi píše nejlíp, ale jako málo kdy si to člověk může takhle zařídit, no, takže jsem vděčná rodině, že mi to takhle občas umožní. No jo, tak já bych to celý napsala jinak, ale to je, myslím, zase přirozený vývoj, jo? Že člověk to dopíše a nikdy není úplně spokojený a vlastně hned by to začal předělávat, ale prostě je to takový vnitřní boj, v jednu chvíli to člověk musí pustit, prostě říct, je to hotový, už na to nesáhnou, končíme, balíme, tady navíc byl ten vnější tlak, že jako už nakladatelé, kdy už to bude, jako máme to dávat do toho edičáku, lidi nám budou nadávat, oni nás sežerou, když to tam zase, prostě, když to zase nevyjde, zase to odložíme, no taky málem je sežrali. No, takže jako asi se to musí někdy pustit, ale jistě bych tam něco změnila a nejlepší způsob je začít další a říkat si, napíšu další líp. Jo, my už tady bráníme provozu, pardon. Já vám všem děkuju, tady si sednu někde do hospody, jestli máte někdo ještě otázky, tak mě tam můžete odchytit. Děkuju.